Přátelé, zdraví vás Zuzana Žetečková z personální agentury Nový start, která se zaměřuje na pracovní trh na Vysočině. Už jsem sdílela v předchozím videu zaměřeném na Třebícku, že pracovní trh běží jako na drátkách a máme spoustu volných míst, lidé se málo hlásí, obrovská šance pro ty z vás, které, kteří hledáte nějakou novou změnu ve vaší kariéře nebo třeba teprve začínáte jakožto absolventi. Tak pojďme se tady v tomto videjku podívat na pozice na, Velkomezřícku, Žďársku, Bystřicku, Velkobítežsku, taková jedna velká takový region, skupina, kterou my řešíme a klienti se na nás obrací. A na Velkome hledáme laborantku a hledáme i chemika, analytika. Obě dvě pozice jsou na ranní směnu. Je to převážně vzorkování různých jako kapalinových nebo zemitých vzorků, jako spůdy nebo, nebo vody. Potřebujeme středoškoláka, vysokoškoláka, chemika. Záleží, jak moc právě budete kovaní v té chemii, že buď to můžete dělat laboranta anebo chemika. To je spíše pozice už pro vysokoškoláky. Do Velkobítežská máme teď dělnické pozice, přípraváře materiálu na dvě směny a jednoduchá v podstatě manuální činnost lakírníka. To už je to odbornější, že je potřeba mít zkušenost na jednu až dvě směny, skladníka na jednu směnu, takže pokud byste měli zájem, dejte nám vědět. Na Velkobítežskou hledáme ještě manažera výroby s angličtinou pro společnost mezinárodní, takže angličtina opravdu potřebuje tam i nějaké to cestování. Na tu hlavní pobočku do Ameriky. A potřebujeme člověka, který vedl už výrobu, a tohle je to teda výroba z, vlastně v oblasti zdravotnictví. Takže pokud tam bude i nějaká zkušenost v této oblasti, bude to super na Velkomezříckou hledám jakou zajímavou pozici, costing project manager, znamená to vlastně nějakého projektového manažera, který ale bude řešit i tu nákladovou složku, že znamená takový trošku i kontroler, ale prostě projekťa, který bude řídit projekty. Je to pro firmu, která se zaobírá výrobou v elektrotechnice, to znamená ideálně elektrotechnické vzdělání a právě trošku přesah do té ekonomiky, nebo kdo jste prostě řešil i tu nákladovou složku. Zajímavá pozice, určitě se nám ozvěte, pokud by vás to zaujalo. Do stejné firmy hledáme i manažera procesního inženýringu, vedení asi zhruba pěti lidí, oblast technologií, takže pokud jste strojař, technolog, vedl jste třeba nějaký tým lidí, máte komunikativní angličtinu, aktivní, tu B2 určitě se nám ozvěte. Tak co tady máme ještě na manažera plánování výroby, buď to angličtina nebo němčina. Aktivní samozřejmě zkušenosti s plánováním výroby a zvedením lidí a pak tady máme ještě obchodní referentku, to jsem zmiňovala už i minule a plánovače výroby také angličtina či němčina, takže to jsou asi letem světem pozice na Žďársku a myslím si, že jsem vynechala, ano, ještě Bystřicko, technologa, chemika, Němčina nebo angličtina, prostě zkrátka technologa, který bude mít na starosti povrchové úpravy, zase potřeba angličtina. Jestli vás nějaká pozice zaujala, určitě nám pošlete životopis, kontakty najdete tady v kontaktech nebo v patičce a nebojte se nám poslat i životopis na blind, my se na to podíváme, dáme si vás případně do databáze a ozveme se vám, až to bude aktuální, až pro vás budeme mít nějakou hezkou pracovní pozici. Mějte se krásně a já se budu těšit na nějakém online meetingu, anebo se sejdeme teď už to díky Bohu jde, třeba v nějaké kavárně nad kafičkem a probereme detaily těch daných pozic. Mějte se krásně.